Tak boxu nám moc už nezbývá, za to práce před námi je pořád dost. Tak jedem. Box číslo 10. Ne. Bonusák. A malíčky. Prázdný boxík. Jedem. Taylor Hall, Erik Karlsson a hned po druhý David Trumblad, Pinnacle, kartonek, Scotty Hartnell, Roberto Luongo. Moth, Corey Perry, Pinnacle Rookie Keith Kincaid, New Jersey Devils, kartonek, Mike Smith a Alex Ovečkin. Antti Niemi, Jimmy Howard a duplikátek John Moore. Pinnacle, kartonek, Marian Hossa, Blake Wheeler. Teď už jsme asi ty Pinnacle ruky všechny dojeli. Asi jeden od znova. David Backes, Patrick Sharp. Je škoda, i na ruky Royalty máme duplikát. Mike Hoffman, Ottawa, kartonek. Ryan Getzlaff, Tyler Seguin. Tak. Henrik Lundqvist, Zach Parise, máme tu něco pro Calgary Flames, Freshman Signatures, Leland Irving, bankář, kartonek, Cam Ward a Brad Richards. Louis Eriksson, Mika Kiprusov, Ilja Kovalčuk, Rookie Rivalry, opět Nashville Predators Craig Smith a Cam Atkinson Columbus Blue Jackets. Další věc do losovačky. Martin St. Louis a Evgeni Malkin. Erik Staal, Chris Versteeg, Pinnacle Rookie, Karl Hagelin, New York Rangers, kartonek, Pavel Datsyuk, Tomáš Fleischmann. Ryan O'Reilly, Teemu Selänne, tak má vpůl, snad nebude tolik v depresi. Máme tu pravý signings. Jack Johnson, Los Angeles Kings. Jack Johnson, kartonek. Jeff Carter a Niklas Bäckström. Do něčeho silnějšího, opět trošku. Ondřej Pavelec, Cederberg, Lupl. A je to opět John Moore, Columbus Blue Jackets, tentokrát Rookie Treasures do 499 kusů. John Moore, Ryan Miller a Milan Lučič. Tak. Teď máme za sebou už tři podpisy
Tak uvidíme, co tam bude dál. Daniel Sedin, Milan Michálek, tentokrát Leland Irving na Calder Contenders. Toho by mohl, ty nevím, jestli má Tony Lapačka, má Calgary, ale toho by mohl už začít sbírat pomalu. Tady už asi čtvrtá karta dneska, kartonek. Ryan Kessler a Jason Spezza. A bonus balíček. Vypadá to zase na Stick and Jersey. Ale tohle je opravdu zvláštní, protože je to Blake Wheeler. A mně zvoní telefon, takže rekapitulace nebude. Zatím se mějte.